Češi jsou mistři světa v ledním hokeji. Kdo chtěl, tento včera viděl a těžko by se našel někdo, kdo by tvrdil něco jiného. Jak je to ale s událostmi, které nekončí jasným a jednoznačným skóre? Nebo s událostmi, do kterých jiní schválně vnášejí dezinformace, jako je například ruská agrese vůči Ukrajině? Jak těžké je pro reportéra pracovat s fakty v takových případech? A chtějí lidé v době TikToku a Instagramu číst dlouhé literární reportáže? Dobrý poslech přeje Šárka Feniková. Interview Plus. Hostem Interview Plus je dnes polský novinář a spisovatel Mariusz Čigel. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste byl hostem festivalu Svět knihy se svojí nejnovější knihou Fakta musí zatančit. Ale posluchači vás určitě znají. E, I jako autora knihy Gotland, která Aha. popisuje a věnuje se české kultuře a historii. Tak by mě zajímalo, co jako zaujatý pozorovatel Čechu a české nátury říkáte na to hokejové šílenství, které ovládlo <laughs> Česko v uplynulém víkendu. Ja asi rzeknął przekwapujcy wiec, że ja sam byl asi jedyny w Praze wczoraj, który się na to nie diwal. Ja sam jenom słyszał to ten zapas. Ja sam se prohazel babą a pod babą Nikt nie byl. Proste Pracha była jako nieżycam centrum miasta, tam se, tam, tam se odahrawała wszystko, ale ale proste Pracha była prazdna, a ja sam to jenom słyszeł jako z okien, z telewizoru, a proste ze wzduchu te dźwuki. Ja proste nie jestem na dawy. Ja jestem jedynaczek, proto jestem, y, y, stałem się reporterem, jestem pozorowatel. Ja nie dawy, proto sen się nie k tomu, a nie taki są y, Ale muszę powiedzieć, że fascynuje mnie ta laska Czechów hokei, a fascynuje mnie, proto że to jest taki jedyny asi okamżik, gdy ci Czechy a czeski Cieszki taki, gdyż ci Ciesi, które my w Polsku poważujemy za takowy mirumlowny, klidny naród. O prawdę. Ten, ten, ten klid je wasze, jakoby rzekł, nieco jako, no nieco co zbożniujecie. Klid, klid, klidek, tak posadzcie się w klidu, klidnie poczekajcie Ten klid je niejaka chodnota. Tak ci klidni, klidni Ciesi proste tak że woł, tak się raduj, tak krzyci, tak poskakuj. No i jest to fascynujące. Asi, asi jest to wasze nabożeństwo, ja si myślę, że o, to jest moja nowa teoria. Gdyż, gdyż um, wiecie, że na Ciechu jako w tym smyslu um, nabożeńskim, jako, prawda, trzeba e, katoli, e, katolicyzm. E, no to, ale człowiek musi mieć nieco, co go przesachuje a czemu wienuje swe emoce, a także swoją wiru Dokážu... svou víru, že to bude lepší, že to vyhrajeme, tak ten hokej je nějaká prosté religie, nějaké naboženství. No a když to pozorujete takhle zvenčí, proč nám podle vás ta národní hrdost nevydrží i v jiných situacích, než je právě, když fandíme nějakým <laughs> svým sportovcům? Jo, ale a nevydrží vám ta hrdost? No, myslím, že ne, protože se o tom zmiňoval po utkání i prezident eh. Petr Pavel, který říkal, mm -hmm. že vlastně hokejistům se podařilo po dlouhé době zase národ spojit, alespoň v jedné věci, mm -hmm. že rozdíly se smazaly a všichni fandili. Jo, ale já mám, já mám taky, to je nesledující teorie, že ta chyrdost wam nie chybi, jenom że ta chyrdost narodni se projewuje innym sposobem, niż trzeba ta nasza Polska. My Polacy ymm, y, mamy rady, gdyśmy mówimy o sobie dobrze, a gdyś proste se chlubimy niečim, y, a i nie a gdyś i mamy se czym chlubić, tak se takich lubimy, e, a Cieszy asi tu chrdost projewuje takowym sposobem, bych řekł, skrytym, jako, no asi skrytym, trzeba. A mimochodem, dokážou se Poláci taky tak vyhecovat. dokażą, dokażą, jenom, że nie mamy przyleżitostw. Proto, że my mamy narodni sport futbol, ale nie wynikamy w tym futbolu. proste, my wżdycki prochrajemy, a się rzekamy, że, sme, że sme proste moralni mistrzy, jako że moralni wychrali. Ale wracam się, gdy te skryte herdosty ciechu na, na swój naród, na swą narodność, na swój język, na swoją kulturę. Ja to widzę wśród, a widzę to takie w jazyku, Jako reporter taki pozoruje jazyk. A myslím si, že když Češi e, neradí e, používá anglicizm, jakože prostě neradí používají e, anglické no slova. No to se dost to se dost mění, to se dost mění jo, u mladé ale, generace. Ale pořád všechno si pročešť, jako, že, mm -hmm. e, omlouvám se za mou češtinu, jsem teprve druhý den v Praze, jest, za tím mi to nenaskočilo, ale prostě, že, že Češi ne přizpůsobují se světu velkému, ale jenom ten velký svět přizpůsobují k, k sobě. Jako, že si počeští e, písničky, jako, že neřekně, jako by řekl každý Polak a každý Američan KFC a řekně KFCčko, neřekně CD a řekně CDčko. No tak to je ten patriotismus. No ale když se vrátíme zase k tomu hokeji, tak tam Aha. je spousta anglicismů, vlastně no, proto nemáme ano, úplně, ano, máme ano. proto české názvy, ale moc je nepoužíváme. Jo. Třeba v hazování bůli, že to jinak neřeknete. No, ale počítač, to máte jako, jako počítač a nepoužíváte až tak moc počítač. A v tom je ten jazykový patriotismus. Ačkoliv moje skvělá překladatelka mých knih do češtiny, paní Stachová, říká, že to asi není patriotismus. Prostě tak si říkáte weekend místo weekend, protože to je jako pro jazyk jako pohodnější. Jako, že prostě snadně se to vysloví, když je to český, je, když je to počeštěné. Ale já v tom vidím národní hrdost. Tak my, naše česká kultura, je vynikající a prostě všechno si počeštíme. A kdybyste o tom psal reportáž, co by byl váš hlavní motiv? <laughs> o jazyku? O jazyku a o tom, co jste třeba teď bezprostředně prožil, ta prázdná Praha, jak jste A ta mluvil. prázdná Praha. Ehm... No, to nevím, to, to jste mě překvapila tou otázkou. Ehm... Tak jinak se zeptám. Když píšete reportáž o nějaké události, která je třeba emotivní, tak mm -hmm. jako jsme to mohli zažít, je lepší ji psát hned bezprostředně po tom, co se udá, právě proto, že pracují ještě ty emoce, anebo si od toho dát odstup? Ne. Odstup přesto, to, že ty fakta mohou ano. se trošku. Odstup. Změnit. odstup je důležitý, protože emoce musí cítit čtenář nebo čtenářka. A já. nie mam prawa dawać swoje emocje na jewo. Proste, No To jest ta moja szkoła. E, ja piszę e, zdrzędliwie, no, samozrejmie, znaszmy się, aby to było połtawi, ale emocje e, musi pracować u tego tenarze. E, tak, ja sobie zawsze dawam odstóp, jest to lepszy, e, a k tomu, mm, gdyż już sen nieco odechrawa, chledam detaili. Detail, po prostu detaili, to Kostra, takowe reportaży takowe powitki faktu, jaką yy, yy, no ja reportaż rozumiem jako takowa literarni powitka faktu, gdy hmm. nie są zmyślane Chledam detaili, tak by mnie zajmali detaili. Zajmalby mnie, trzeba mnie, yy, zajmalby mnie niekto, kto jako ja taki se diwa na ten hokej. Je własny Czeski, hmm. je Czeski trzeba muž we średnim wieku a se z niejakich powodów na ten hokej nediva a se prochazi babo a pod babą, jako sydliś tym, jako ja. Ten by mnie zajmował. Ale detaily, to wiecie, ten, ten detail, wyżdycki je nieco, co jako czytelnik rozumie, a w jako swe, proste my w, jako, jako lidę e, wnimamy nim mamy detaily, nie wnimamy celek, e, w wni, mamy te podrobności. trzeba. Muszę dać przykład, jako taki mój sterzejny przykład, który dałam we szkole hmm. reportaże. Jedna nasza studentka, Polskiej szkoły i reportaże, jela do taboru Uprychliku, który był w Berlinie, a tam na Letiści Tempelhof. Asi było tysiąc rodzin e, syrskich a afghanskich rodzin. A ona se sprzatylila z jedną rodziną, to była pani, to była samotna jako, hmm. jako, e, samotna matka, a miała pięć dzieci, a żyła w takowym boksu, e, w podminkach, to byste nie chciela widzieć, jakie były te podminki. A ona se zaptala tu żenu, e, proto że ty dzieci wypadali jako jako, że ona o on nie peczuje, że są czysti, no, że mają proste... Dobrze o e... postarano. Ano, ano. że je mm -hmm. postarano. A ona się zapytała tu pani, a jak to dzielaty, że te dzieci tak z skwile wypadają, jako trzeba, jak peretę, jak peretę pradlo, y, trzeba spodni pradlo, i tak dalej. A ta pani rzekła, że samozrzejmie tam ci którzy usporząd ten tabor, tak oni tam udzielali takowe wielkie praczki, ale tam 5 kilo tego pradla stoi 5 euro, hmm. a ta pani ma można 20 euro w ubec jako swój majetek. Tak co działa te ta reporterka, a pani odpowiedziała, że ona pere w igelitce. Ma takową igelitkę hmm. ze samożki. A ona pere każdy drugi den w Igelitce, a to był ten detal to była ta podrobność, która ze mną została y, po przeczytaniu tej reportaży. Ja już nie pamiętam, si, co tam sam przeczytał ale pamiętam tu Igelitku, że to. Y, jako um, ovlivnilo mou představivost. Rozumím. Tak kdo drží tu dělitku? Hmm. Asi jedno dítě za jedno ucho tak. a druhé dítě za druhé ucho. A jak na to pere? V... Tak to jsou ty detaily. Mě by zajímalo, vy jste se nikdy nevyhýbal těžkým a kontroverzním tématům. Ano. Lákají vás ještě teď, když je svět kolem nás plný těžkých témat? No to vás zklámu. Už mě tak nelákají. Ale proto, že jsem osobně pro sebe jako odchail umieni. Ja studiuję dziejiny umieni, sączasnego, jestem student, już drugi rocznik. Proste rad piszę o umieni. Troszkę jestem, jako no już mnie skorosze desat, tak po prostu zajmuje mnie troszkę inne Gdy Gdyż był młody, tak oprawdu ten wrócy świat mnie lakal, a te już jestem troszkę asyklidniejszy, klidniejszy. No, proste Jsem se z, jako, jako před 24 e, lety jsem se zamiloval do češtiny a do Prahy a do české kultury. kultury. Tak jsem se e, před několika lety zamiloval do umění a, a v tom pokračuju. Hostem interview plus je novinář a spisovatel, autor knihy Fakta musí zatančit Mario Čigel. Posloucháte interview plus rozhovor s lidmi, kteří mají co říct. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, aplikaci Můj rozhlas, podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Ukrajina se už víc než dva roky brání ruské agresi a západní spojenci se jí snaží podporovat, hlavně vojensky, aby se ubránila. Tohle jsou pro polskou veřejnost stále neměná fakta, nebo už s tou delkou války se objevují i jiné interpretace, tak jak jsme tomu někdy svědky v České republice? Ano, samozřejmě jiné interpretace, ano, ale já jsem pozoroval e, poslední vyskum, který byl takový seriózní vyskum e, a je to zajímavý, jak jak ta vojna pro Pol ta válka v Češtině, to je polský vojna, český válka, jak ta válka, říkají Polaci, je nuda už. To je nuda. No spojit slovo nuda Skutečně? ze slovem ze válka, hmm. tak je... Už tam není ten pocit ohrožení? Po co to ochrożenie je? Ano, a proto, y, y, trzeba trzeba na Polaku je, je, proto, aby se jednani o człzeństvi Ukrainy w Europejskiej Unii odlozila y, aż na dobu po skończeniu boju, Proto, że se, y, se o prawdu, y, wielka część Polaków obawia, że gdyż sto jednani gdyż gdy se jedna y, bude teć, tak ten Putin proste to bude poważywać za prowokację, a se nie jak to odwdyci, a trzeba y, polsko bude ta obiet, pierwsza, ta druha obiet, to hmm. bude polsko. Tak se Polacy samozrejmie obawiają, a o prawdę wieczna rzeka, że z toho prusku wy, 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 wypływa, y, że to by mielo se y, dzielat już po Po, po dohodě, po, po, po válce. Ale zajímavé je... No když říkáte, promiňte, že vám to vstupuje o dohodě, mluví se tam třeba i o tom, jakým způsobem by ta dohoda měla vypadat? No, u nás se mluví, že by to mělo vypast, vypadat tak. Takhle, že Putin souhlasí s tím, že Ukrajina vejde do Evropské unii, ale ne, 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 odda, jako ne. Nevzdá, jak, se. nevzdá se, a prostě už to, co vzal, tak to bude mít. A jako proste... to poláci schvalují, že by si Rusko jako agresor ponechalo území, které zabralo? Před dvěma roky, před hmm. rokem. Ta většina Polaků říkala úplně jiné, měla úplně jiný názor. A teď už říkají. A... A, a czy że to jest? A czy ta Ukraina już z toho wzdą? Tak my weźmiemy do Europskiej Unii, my im pomożemy, ale a tu już da Putinowi to co on chce. Opravdu já to slyším. Jak se prodlužuje ta válka? Mění se třeba i vztahy Poláků a Ukrajinců na pol polském území, protože Polsko bylo jednou ze zemí, do které směřovala velká vlna uprchlíků. Občanská společnost mm -hmm. se tehdy o ně velmi dobře postarala. Mění se na tom něco? Mění se. Samozřejmě je spousta lidí, kteří pořád pomáhají, ale ta angažovanost klesá. Ale to klesá tak, jako když. Dziwam to sam się na, na ten, na ten, pruskum. Gdyż był zaciatek agresji w roce 2022. Jedną 17 procent Polaków rzekło, że nie chodła podpożyć Ukraińce, a teraz już skoro połowina na Polaku to zika. Hmm że Nechodla podpożyć Ukraińce. No, musimy taki żyć, że oni samozrzejmie już pracują. Tych Ukraińców, jako, jako i w y, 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 w Czeskiej Republice jest połsta. Y, pro mnie je zajmawi, to musim wam żyć, y, ptam se, mlade Ukraińce, Hmm. Proč nebojují? Jako, a jakou dostáváte odpověď? Jak, pořád jsem reporter a když jedu taxíkem třeba a řidič je Ukrajinec, to se už nejčastěji stává, tak já se prostě vyptávám, no a proč jste v Polsku a nebojujete, když je vám třicet? A třeba oni říkají, to, to jsou zajímavé ty vysvětlení. Říkají, no to je takové vysvětlení, klasické bych řekl, já mám syna nebo mám dvě dcery, já nemůžu bojovat a nemůžu za a nemůžu ztratit život, když mám, když mám děti. Hmm. To bylo by nejhorší. Vlast nestojí za to, aby, aby děti neměly otce, neměly tatinka. To je ta nejčastější odpověď. Já nevím, jestli ona je pravdivá, nebo je jenom připravena, protože my, my, Poláci jsme takový často, m, d, jako, že, že, jsme takový zvědaví a se vyptáváme a prostě jsme ta, občas jsme dotěrní. A proto ten taxikář možná má to vysvětlení jako takové klasické oficiální vysvětlení. Ale třeba něj, nějaký řekl, že on nie będę bojować, proto że y, ta y, ukraińska wlada są uplatkazi, tam jest wielka korupcja, w armadzie jest korupcja, tak te pieniądze, które i Polacy dawali na, y, na armadę ukraińską, tak te pieniądze zmizy, a największy uplatka się prezydent, a tak dalej. No trzeba, można i tyle, w to nie wierzy, Musí něco říct. Hm. Ale ještě řeknu vám e, takovou e, zajímavostku. No, mě by ještě zajímalo, jakou myslíte, že dostanete teď odpověď, když je Polsko nebo když se Polsko jako jedna z prvních zemí e, vlastně přihlásila k tomu, co chtěla Ukrajina, to znamená. E, že jí pomůže s návratem těch bojeschopných Ukrajinců. Mm. Myslíte, že se tam nezmění přece jenom i ty polsko-ukrajinské vztahy, že se budete takhle moci ptát v tom taxíku? E, může se to měnit. Může se to měnit. Můj bratranec e, v květnu roku 22 e, v Dubnu jel do Ukrajiny e, a e, chtěl bojovat. On je, on je jako takový voják profesionální a se vrátil za měsíc. Proto że jego babiczka mu napsala, prosim cię, w Polsku jest spoustu chlapików jako ty, gdy im imię trzy e, a 20, a oni chodzi do klubu, a na dyskoteki, ty nie możesz bojować, a on to wzdal. Muszę hmm. wam żyć, że on hmm. to wzdal. mnie ja to nie Każdy człowiek ma jeden żywot, a każdy się rozchodnie, e, co ma z tym żywotem udzielać. Ja nie wiem, no już mi jest skoro 60, ja nie wiem, jeśli ja bym bojował za własne, bo bym uciekł trzeba do Italii, albo do Szpanelska, a muszę wam żyć, nie wiem, jak to dzielaj e, Ciesi, ale spousta polaku e, ostatni rok na kołpisy byty nebo domy. Hmm. Weź panelsku. Ano. Jo, a je to proste jako wielka jako wylna. Tak każdy, no każdy nie, ale z my znamy, którzy mają jakieś uspory, nakupuje kwuli Putinowi byty we tak Także oprawdu, i gdyż to przedstwena Wlady Tusk rzekł już wyżej niekolik lat, że proste żyjemy w Polsku w dobie walki, no a se jika, że proste to za, można za 2-3 roki budę, pokud se Putin na uklidni. tady mluvili o tom vřelém přijetí v, prvních, v první fázi války Ukrajinců v Polsku. Jak se vám v tomto kontextu sledoval film Hranice režisérky Agnišky Holland, který je také o uprchlících, ale ano. z polsko-běloruské hranice? No to byl to je skvělý film, který myslím si, protože já se angažuju taky na ty hranici a posílám tam e, věci, stánky, e, peníze, e, nějaké léčivo a tak dále. tak wiem, że to była prawda a ten film, to był najkontrowersyjniejszy film w polskich dziejach. Było to pro polską wierzeństw Ta... ciężkie tomu uwierzyć, że się było to Było to ciężkie. A y, spousta lidi mi psala, ja na swym Facebooku, albo na Instagramu piszę tak każdy den swoją takową, to są takowe moje sąkrome nowiny, każdy den piszę nieco, tak o tym o filmu jsem niekolik psal, a tam jest takowa scena, gdyż ten wojak, ten, ten pochranicznik, to serdecznie termos czeski? Jako takowe nadoby... Te, pro. Termowyzy? Takowe nadobi pro y, chorki czaj. Aha, termoska. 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 O, tak, on wezmie y, y, z, y, tak niejaki uprychli chce Pit, a on mu da termosku z czai, ale drzwi w tu termosku rozbije ostrom. Aby to sklo, které tam e, Aha, je uvnitř, napadalo do té jo, aby, aby tomu člověku to sklo e, rozbité vpadlo do pusy. Z, tak, změnil ten film něco. Tak to je ta scéna a lidé říkají, to není možné, to není možné, Polak by to neudělal. No. A já znám scenaristy a to je scéna, kterou oni viděli. Oprawdu oni to widzieli, tak, to, to jest oprawdu to, Ja się myślę, że ten film udzielał nieco, że ten minuli, rzeknął troszkę w uwozowkach, troszkę na reżim, pochwal wolby e, e, w Żyjnie, e, że, że to udzielał także hmm. ten film Agnieszki Holandowej, że proste e, ludzie się rzekli, no to nie możemy być my Polacy, tak ta władza nie może ty najchorsze własności z nas wytachować, tak musimy z tym nieco udzielać. Ale samozřejmě, Pożadźmy rozdzielenie na pól. Myśmy jako, jako nie no wiem jak to jest w Czechach, ale myśmy jako Amerycianie. Że proste polowina są Republikanie, a polowina demokraci. Hmm. To jest proste Polsko. A obawiam się, że nigdy się nie domluwimy, nigdy się nie dochodnemy. Jest to, je to smutne. Mariusz Czigeł, Polski Nowinasz. Spisywany jest hostem Interview Plus. Oficiální polsko-české vztahy jsou na dobré úrovni. Řekl byste to samé i o neoficiálních vztazích? Já si říkám, že ano, když je nová vláda, tak ano, už nemáme ten problém s tím Turovem. No to já vůbec jsem to nepochopil, proč ten, ta, minul, ta minulá vláda to, to tak dělala, jak dělala. Já si myslím, že ty vztahy jsou skvělé, ačkoliv ta trošku mě jako. To Zes... se tedy obávám, že byla ještě agenda i současné vlády, Turov, Ale, no. ale pojď, pojďme dál vzhledem k tomu, že polsko-české vztahy my mohou máme ovlivňovat. my Poláci máme vás velice rádi. Ano, i to, když třeba Češi a... přijedou do Polska do polských supermarketů v pohraničí, protože ta jsou tam levnější potraviny. Ale mám... to... ano, Ale nám se to líbí, protože my jo. Prodáváme, Dobře. A prodáváme. A prodáváme a, a trh dělá, tak a si nakupují. Ale, ale máme dojem prostě každý druhý. Polak miluje prachu, y, każdy drugi Polak miluje Helenę Wondraczkową, y, a każdy wszdzielany Polak miluje czeską literaturę. Ja sam jestem, ja taki jestem wydawatel czeskiej literatury w polsku, a to je pro nas, no, je to jest to chodnota, jako że czesko jest nieco, je, czesko jest jaki jakiś fantom Nietzschego, y, Asi asi każdy drugi Polak by chciał być Czech. Tak si myslím. No. Jenom, že ta láska není taková rovnoprávná. Teď jsem se chtěla zeptat, jestli v, pořád platí to, nemilujete. že Poláci se o Čechy zajímají více než Češi o Poláky, naposledy to znovu zmínil třeba v rozhovoru pro aktuálně.cz Petr Janiška, který byl šéfem českého domu ve Varšavě. Proč si myslíte, že to tak je, když sledujete Čechy, tak? Co tam hraje roli? Ještě pořád stereotypy? No, stereotypy a možná ten pocit mnecennosti Čechů, který prostě nevyjadří tak přímo, a v takovou, takovou pasivnou agresi možná. Hmm. A pasivnou agrese. No, nedůvěra, nedůvěra, asi možná to, že jsme. To, tolik věřící, tolik, že jsme tak naboženský národ a možná to pro některé Čechy není za ruka důvěry, důvěryhodností. Já vám to už... Praho, mluvím, no... Vždyť s vírou je spojená i určitá morálka, nějaký morální kodex. Jo. Proč by to bylo nedůvěryhodné, e, No, ale to my, ta morálka u nás klesá, ta morálka u nás klesá, to je chrus. <laughs> Spisovatelka Karin Lednická varuje před nárůstem také polského nacionalismu na Těšínsku. Vnímáte třeba i tuhle linku? Já si myslím, že polský nacionalismus stoupá nejenom na Těšínsku, Prostě spousta Polaků jsou nacionalisty, samozřejmě. Nemění se to ani s novou vládou, která už tolik Doufám, že se to mění. Doufám, že se to mění. Já jsem před třema měsíci nastoupil do veřejnoprávní televizi moderują tam pożad, jako takowe rozchowory, jako o, tak jak wy e, a, a gdyż ta wyżejnoprawni telewizja już neni y, tele, y, medium, które służy jenom jednej stronie, a tak to było 7 roku, a ta strana pożad, y, pożad jako formowała ty moski, pożad y, y, dawała jedną tu propagandę tak doufam, y, że nieco udzielamy, że proste troszkę... trošku řekněme lidem, e, věci odlišné, které nebudou lidi tak konfrontovat jako ze se, se sebou. Hostem Interview Plus byl dnes polský novinář a spisovatel Mariusz Čigel. Děkuji za rozhovor. Děkuji. A za pozornost děkuje také Šárka Feniková.